říká si zapnout kameru. Tak mi to někdo pošlete, vole. Já to mám. Jo, neboj, natáč. To je koko, no. To rozdíl, vole, ty máš lepší, vole, víš co. No tak jo, to se pozná, vole. Ty píčo. to je debil. Milane, ser na to, ty vole. Vole, ani náhodou. Tak o litra? Jo, ale o litra bych to asi taky udělal. Se berou nějaký policajti za pohoršování Ty veřejnosti. Ty. Předluku. To se posral, kámo. Kam na záda, jo? Jo, na. Počkej, dej Mám dvě na záda a na břicho. Vemte si je do ten telefon. Kurva. Jedna. Dej to Ty vole, ruku, ty jako seš ne, magor nebo sázet se o tohleto. A o kolik jsi se O litra. Ano, tak to vydrží. Ty píčo, ten papír studí. No. Ty se klepeš. Jdem paní, jak se směje, vole, jak chcípám. Já taky. Protože bych už Kam tady? ty tranky, Jo. vole. A jdeme, vole. Ukáž? No. Tak běž. Ty, to se posral. To je kosa jak svině. Kámo. Doufám, že mi to za toho litra aspoň bude stát. Já bych celkem zapálil. No počkej, až ti bude tam ještě uvidět u školy, ale to ti bude teprve teplo, vole. Jak nic nedostane. Já taky to... Už čuměj, ne? No ty teď koukej se. Jo, ty mobily, tady ty máš tady. Byla to sázka. Hej, já už vidím Domčo, sedu na tebe, nedám ti ani vindru. Ale tak udělal jsi to z dobrý vůle. Udělal jsi mi ostudu po celý škole. Je to magor, vole, co jinýho. Jo, hrozný. Ale za litra to stojí, jo? Tak ty vole, sami to čumě jak. Člověk čumí a dělá si z tebe prdel. Domčo, připrav litra. Co je?